Asi furt Terka se mi líbí. Libor se mi líbí, Viktor. Libor? Kámo, sorry, ale Libora bych tomu úplně nezahradil. Tohle video je z mýho streamu na twitch.tv/BigyOfficial. Můžeš se podívat, jestli zrovna teď streamuju. Odkaz je taky dole v popise. Nejhezčí české jméno. Čem myslíte, že tam objeví jméno Roman? To by bylo opět velké dvoj TV. To je takový to, když vybíráš třeba jméno pro svoje budoucí dítě, tak prostě přesně víš, jaký jméno mu nedáš podle toho, že si vždycky vzpomeneš na nějakého debila, který ho znamená. To je true, tohle je true. Máš prostě z minulosti. Týnky, takže Kristýna, Valentýnka a takhle. Kristýna. Tak mi se to docela líbí jméno Krištof. Kristýna, to je docela pěkný jméno. A přemýšlím, který je podle mě nejhezčí ženský jméno. Teda, ne, přemýšlím, samozřejmě, že Klára je nejhezčí ženský jméno. Jo. Tak víš, že když mi někdo řekne Krištof, tak si představím jakože nějakého pěkného kluka. Mně se líbí dlouhý jméno. Třeba Alexandr. Čet, hele jo, možná je to hodně subjektivní názor, ale každýho Romana, kterého jsem v životě potkal, tak to byl absolutní bowler, takže já si myslím, že to nám potvrzuje, že prostě každý, kdo má dár mít tohle jméno, tak je prostě od narození cool. Sebastian, jakože je Forsen? Sebastian. Tyhle, čet, neřve to video moc? To hezký jméno. Bo se mi třeba líbí Sebastian, to je taky takový líbivý. Aj CPT Roman, ty vole, to je vlastně pravda, ale tak CPT Romana se nepotkal IRL, třeba může lhát o tom, že se jmenuje Roman. Jméno, Sebastian. No počkej, vlastně, já jednou, když jsem jel na to Martina Garrixe do Ostravy, tak se se mnou fotil. Kurva, tak čet, jako výjimky, hele, výjimky potvrzují pravidlo. Je krásný český jméno Eliška. Eliška. Jsi Eliška. Eliška je hezký jméno. Jsi Eliška. Eliška. Amálie. Martin. Kateřina. Oskar? Jak jako Oskar? Kámo, to třeba není podle mě zase tak pěkný jméno. Alice. Milan. Jakub. Že Milan. Já nevím, já když slyším Milan, tak já si představím toho jednoho frajera v hospodě. To nevím, jestli úplně zrovna jako... Jako mám, jako... Jako, ne nutně vždycky, ale... Kuba. Takovej Ondra. Ondra. Asi Ondřej. Se vždycky byl Ondra a Vojta. Lukáš. Asi Bára. Honza. Max. Líbí se mi Tomáš. OK. Tomáš. Mně se líbí Tomáš. Mně se líbí Filip, to je hezký jméno. OK. Mně se líbí Filipíny. Filip. Třeba Filip. Martin. Míša. Michaela. Ale asi Denisa. Denisa. A Lucka. Lucka. Lucka asi. Tadeáš. Asi Matěj. Tadeáš, teďka který ho má na mysli. Matěj, Tadeáš. Jsi Matěj. Nebo Tadeáš. Matěj. Všichni, co řekli Filip, určitě měli na mysli Filip Neruda. Tadeáš. Já nemůžu mít syna, nemám pro kluka jméno, ale asi Viktor. Až budu mít dceru, tak bych chtěl, aby se jmenoval Sunny. Kde je Sunny? Čet, reálné? Dokumentární YouTube kanál Sunny V2 napsal Show Us, like nám udělá radost. Já, říkal bych jí Sunny jako sluníčko. Adam. A Sofie. Joachim se mi líbí. Robin. Asi se mi líbí Dominik. Dominik. Perek. Dominika. Vždycky se mi líbilo Terka. Tereza. Asi furt Terka se mi líbí. Libor se mi líbí. Viktor. Libor? Kámo, sorry, ale Libora bych tomu úplně nezahradil. Richard je taky hezký. Svým způsobem je Richard. Když neřeknu Vojtěch, tak mě prostě zabije. Teď si zavařím doma. Tak Vojta, no. Co mám dělat? Líbí se mi Valerie. O, teďka určitě nemyslel jméno, ale má crush na někoho jiného než svoji přítelkyni. GG. Daniel, to je hezký jméno. Je to Daniel. Víš, se mi docela Aneta. Samuel. Teodor. Laura, pěkný jméno. Andy. Sofie. Emma. Viktorie je taková, takový nadržený jméno. To je jeden způsob, jak to vzít. Viktorie je hezký jméno. Asi Viktorie, že jo? Josefina. Ale... Andy. Počkám, pak řekl Andy, to jsem neslyšel. Oliver. Brácha se jmenuje Oliver. A to je dobrý, to mi přijde dobrý. Ale jako asi to není nejoblíbenější, ale je to... Asi Oliver. Protože nejvíc mi asi líbí jméno Monika. To je takový už... Hej, Monika. Lechtělý na holku. Anetka mi přijde hezký jméno. Veronika, Kristýna. Lukáš se mi líbí. Mně se líbí takový ty tvrdší, s těmi tvrdšíma koncovkama. To jsou jaký třeba? To jsou jaký třeba? Jako třeba Adolf, to je taky tvrdší jméno. Je třeba Gabriel. Pojď, co to řekl? Mně se líbí takový ty tvrdší, s těmi tvrdšíma koncovkama. S R. Je třeba... Jak jako s R? Jako...
Roman, on měl na mysli mě? Gabriel. Viktorie, jako tvrdé jména. Robert. Klára, Gabriela, Alex. OK, už je tam i Klára, teďka ještě já a budu šťastný. Sandra, to se mi líbí. Asi Maruška, taky jako spíš něžnější jména, kde nejsou nějaký ty tvrdý jako písmena. A jo, Nikola. Alexander. Asi Anička. Asi Adam, tak asi Adam. Asi Štěpán. A líbí se mi Stala jméno. Matyáš. Sára, Julie, Aneška. A já musím říct jméno přítelky, no, že Pavlína. Betty. Pavlína. Ale Honza se mi jako tak celkově líbí, asi řekla Honza. Nata. Kámo, Honza je prostě nejvíc generic jméno, sorry. Ale jakože fakt, Natálka. Ne, já mám rád nějaký, jako, ne český. To je takový ty exotický, jakože... Naomi třeba, nebo... Nemlea, nebo... Nebo jakože z těch cizích jmen. Vivien. Jo, co je za mikinu. Chat, našel jsem minimálně jednoho člověka, co se těší na Berlin seriál. Asi Bella. Levi. Líbí se mi Leno, no. Prostě Lívej se to čte, ale píše se to Levi. A já nevím, Andrea, to je hezký jméno. Elizabeth. Raymond. Ray. Christ. Proč je tam ten korantek? Počkej. Kurva, dám webku. Jak je tam vysmáta jiná? Hero Hero je 10 videí, fakt? Já, jednoznačně. Jenny. Mně se líbí Mateo. Diana je moc hezký jméno. Okej. Okay. Ono je to strašně... Je to... Jenna, ona měla určitě na mysli Jenna Ortega. Přijde hrozně rajcovní. Marika, Mary, takový. Má to koule to jméno, a není to takový běžný, víš co? Nevím, přijde, že klučičí jména jsou moc pěkný. Co? Chat. Definitivně musí být lesba. Takže nevím. Moment, a kde je Roman? Chat, kde je Roman? Kde je Roman? Jak moc jsem gay, ne? Moje oblíbená kategorie. Já, hele, záleží jak kdy. Mám poslední dobu. Ne, proč není audio? Ne. Zrovna dobrá sekce. Ach jo. To jak rychle tam skipuje. Nice, super video od Show Us. 1.59, v pohodě čupka. Srdíčko, srdíčko, like. Kámo, ty komenty, já... Za čárkou mezeru, prosím, jinak super video. Aha. Dobrý, ale ukaž nám jí, to, co bylo na tomto čase. Andy. Kámo, to není ale první komentář, co čtu na tuhle holku, jako podobnej, pod Show Us videama. Andy. Počkat. No, tak nic, já už jsem myslím, že ten borec se taky jmenuje Andy, ten se napsal ten komentář. Bob Chest, má mě na mysli. Je to kampaň, oni v tom Show Us se chtěli zpropagovat ve špatném světle, je to kampaň zase celá na mě. Velká růza. Velmi parádní video od Show Us, Modz jsem se bavil,